Dobrý den. Většina firem přijímá zaměstnance na základě odborných znalostí a vycítěné osobnosti. Jinými slovy, jaký ten člověk v nás zachová dojem. A teprve ve chvíli, kdy ho přijmou, tak řeší, jak ho motivovat, aby ho vůbec přivedli k požadovaným výsledkům, což je někdy pěkně tvrdá práce a řekněme si občas bez požadovaného výstupu. No a my v Performy na to chodíme úplně obráceně. Nejdříve se zaměřujeme na to, jestli máte před sebou šikovného pracovitého člověka, který je ochotný vzít za práci, zároveň jsme schopni se podívat, co toho člověka motivuje, do jaké míry bude loajální vůči vaší společnosti a teprve potom řešíme odborné znalosti. My jsme totiž zastánce toho, že šikovný pracovitý člověk se vždy doučí, co je třeba, pokud tam právě má tu motivaci. Pokud se chcete naučit úplně novou metodiku, jak rozpoznat skutečný potenciál člověka na pohovoru, a nehodnotit pouze na základě znalostí, neměli byste na téhle z té akce chybět. No a pokud vám chybí příliv šikovných pracovitých lidí do týmu, taky doraste. Protože zde řešíme problematiku, jak přitáhnout do firmy další srdcaře, šikovné pracovité lidi. Tomuto semináři já říkám takzvané manažerské minimum, protože každý vedoucí pracovník a každý schopný HRista by tohle to měl umět a znát. Těšíme se na vás.